hlavní trenér a tak dále. Ale tady to, jenom to ty už hráči tady, jako takový. A to už tady bylo a šli jsme stejně a teď už to nejde. Teď už to děláme, dobře. To děláme, ale každý pohár přeteče jednou. Já ti říkám, já chápu, no? Já vás chápu, to vaše postavení. Já ti jenom říkám, protože jsem se chtěl zeptat, že ty kluci v uvozovkách aspoň tu podporu si nějakou zasluhuje, protože jsme kurva na jedním lodi snad. Ale jakou podporu? Já chápu, ale když není výkon na hřišti, proč by měl být v hledišti? Už 5 let tady trpíme. Kdyby se to stalo chvílema, tak jo, ale je to teďka půr. Jak to myslíš chvílema? Do 5 let? No ne, dobře, ale... Roky myslíš? Je to jednak, je to dlouhodobý a teďka je to úplně šňůra, vole.